Nenechme o své budoucnosti rozhodovat jiné. Nechceme už huntování naší planety. Víme, že školství potřebuje změny. Spravedlnost a boj proti sexuálnímu násilí pro nás není tabu. Stejně jako duševní zdraví a rovnováha. Chceme stát jako APKU, ne jakožto z papíru. Patříme do Unie a chceme svobodu a rovná práva pro všechny. A hlavně chceme sakra mít kde bydlet. Není nám to ukradený. Půjdem k volbám.